Takže zdar všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska to bude jak opravit tyhle solombloky, co jsou v tlumičích. Vysvětlíme si, jak to tam dostat. Já jsem kamaráda v garáži, který se mnou pojede do Považské Bystrice. Takže nejdřív musím vydat ty staré solombloky, které jsou v tlumiči, a za použití nějakého kusu dlouhého kulatiny 6 hranů, 4 hranů. Takže to musíme vytloust. Vidíte si to správně, hlavně, že tady ze zhora je železný kroužek. Takže, ale měly by tam být dvě, pokud se ta jedna nestratila. Je teď jeden vytloust. Tady je nějaká chodří kapička. A hlavně co mám v druhé, tady jsem vedla na druhou stranu. Takže teď, když už máme vyndaný ty pouzdra starý, ten je starý, ten originální, a tenhle je novej, ale my budeme dávat asi ty starý, přemýšlím, uvidíme. A je fakt vidět, že jsou prostě vyběhaný, jo? Byly tři, takže jeden už musel vypadnout, a pak ten kluzák tam také zhejbal se prostě a je to napitel, lezí se s tím blbě. Takže ještě vám doporučím napsat si, co je levej a co je pravej, nějakou lihovkou, nebo prostě aspoň zapamatovat si, který ten tlumič je levej a který je pravej, protože se musí přesně vysoustružit tímhle výstružníkem nastavovatelným. Fakt doporučuju, je to nejlepší věc, kterou můžu doporučit, stojí, abych nekecal, asi 2000, 2000 a 1000, nebo se prostě někde půjčit a vysoustružit se to na přesně akorát na ten kluzák, tak aby to krásně tomu vyhovovalo. Takže teď si vysvětlíme, jak to tam natlouct, ale předtím, co to uděláte, tak se prostě vyčistěte ty tlumiče, ať nejsou nějak špinavý vevnitř a ať jsou krásně čistý. Takže my použijeme ty starý, originální, doufám teda, že budou dobrý. Nyní je ten fígl v tom, že dá se první pouzdro, se vysoustruží na přesně ten požadovaný rozměr na ten kluzák. Pak se posune o těch 20 čísel dolů, v té hloubce, ve kterých má být. Zkontroluje se, jestli se prostě bude, mělo by prostě sedět v pořádku. Prostě je to kvůli tomu, že se to líp soustruží. Přímo mě to poradil pán, který z dob socialismu dělal tyhle věci. Opravil motorky, opravil babety, takže mám to přímo od něj, tuhle radu. Takže vysoustružíme jak z jedno, to se posune o těch 20 cm dolů. Pak se vysoustruží to horní a kluzák by měl mít takovou lehčí vůli, to vám pak všechno ukážu. Takže nyní si to natlučeme, ten první, kurva, jsem nechtěl, jsem ocas, tam rovně. Napiču tam svěra, takže jo. Doufám, že pouzdro z dob socialismu. Správně.
jsou. No a Tekken si vesele točíte postupně. Dokud to nemá požadovaný rozměr. No a Tekken by mělo chodit. Teď uděláme další, posune se o těch 20 čísel dolů a... Tak jsme to posunuli o těch 16 čísel dolů. Jsem se opravil, 16 čísel, není to těch 20, jak jsem původně myslel. A teď tam nalisujeme další a vysoustružíme. A bude to cajk. No, máme vysoustružený další pouzdro, třetí. Který se posunul o těch 16 cm dolů. A uděláme poslední a máme finito a bude to hotový. No a máme hotovo. Pouzdra vyměněný, originální. Tak teď to zase bude pružit, žádný nebude to odskakovat, bude to ideální. Takže mějte se a u dalšího videa. Čus!